Stavte si po pravý stůl. Co po mně chcete? Chci se vás na něco zeptat. Propoutává Evropou a bobra u nás. Kde jsi se toulal? Kruci. Jo, viděla jsem tu auto. Auto? Jaký auto? Vím já. Auto. Můžete nám jako vedoucí obvodního oddělení vysvětlit, proč jste tu nehodu nenahlásila? Šlo jen o malou nehodu. Na to jsem se neptala. Vy jste měla povinnost postupovat podle regulí. To znamená dopravní nehodu nahlásit nadřízeným a ne ji zatajit. Já vím, když ale... to víte, tak proč jste to neudělala? Chtěla jste svého podřízeného krýt? To je ta policajtka, co zavila Jakuba. Spousta práce, co? Tak normálně. Nevíte tady o nějakém volném místě na Hřbitově v okolí? To by se dalo také zařídit. A co byste si přál? Takových aktivních lidí si hrozně vážím. Odkud se vlastně znáte? Z dětství. Hezkou neděli. Co s paní? Je to lepší? Včerejší noc jsem proflamovala, tak je velká naděje, že usnu bez prášku. Já vždycky říkám, přítele poznáš v nouzi. Aby se mohla stát první ženou na měsíci.